Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 662. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice a začínáme u hospody. Tyjo, silnice rovná jako když střelí. Sopřeč. Dobře. V životě jsem neslyšel. Uniplast Pardubice. OK. Samozřejmě to může být nějaká pobočka. Žáravice. Chlumec nad Cidlinou, Rohovládova Bělá Chýšť. Chýšť, 3 kilometry, Sopřeč, Žáravice. Tak trošku mě ten Chlumec nachytal, protože jsem ho hledal na druhém konci Pardubického kraje, řekněme. Ale je to dobrý, máme to. Takováhle architektura z červených cihel často bývá v oblasti Slezska. Neříkám, že vždycky, ale bývá. Já mám pocit, že už jsme tady byli někdy. Ty jo. Není tohle někde v Karlovarském kraji? Jsou to Kraslice. Loket nad Ohří. 209. Tak ne. Ale lokalita dobrá. Klasika. Bečov nad Teplou, ten je tady. 7 kilometrů. Tak. Budem v Krásnu možná. Když pojedu rovně, tak dojedu do Horního Slavkova, což sedí. Tady je kostel, ano. A tady bude zákaz vjezdu. Já jsem tady. Jo. Krásno. No, tak nakonec to nebyly Kraslice, ale jsem rád, že aspoň kraj mi vyšel. Nevím teda, jestli mi vyšel i okres. Jaký okres jsou Kraslice? No, možná Sokolov, možná jo, možná jo. Malé Hradisko. Ten název je mi povědomý. Jo. Já jsem si to pamatoval, protože tady tudy jsme jednou jeli. A ten název i s touhle
zajímavou stavbou, je prostě hrozně originální. Tak to mám radost, že jsem si zase po delší době na něco vzpomněl. Aha, dobře. Beru to jako, že ne tudy. Já se vrátím rovnou na začátek. Přijmeme řidičky. I řidiče. Ale kde? Jako upřímně, tohle mi připadá, já nevím, sever Jihomoravského kraje. Třeba Kunštát, Boskovice. Dalešice, Ketkovice, aha. Tak v tom případě musíme na hranice Třebíčska a Jihomoravského kraje. Protože Dalešice jsou tady. 22 kilometrů. Já myslím, tady jsou Dalešice. Já ty Ketkovice asi nenajdu. Já vím, že jsou někde tady. A tady jsou. 4 kilometry k mlýnu. Tak. Dobře, lokalita by byla. Tak Jihomoravský kraj to bude, protože tohle už si myslím, že nebude Vysočina. Ale nikoli v severní, ale západní. Čučice. No, tak koukám, že tady odsud moc jiných možností nebylo. Se možná vrátím. Můžu klidně i sem. Je to okres Brno venkov, je to už Jihomoravský kraj. Poslední kolo, pojďme na něj. Kam všude ta auta zajedou, to se člověk až někdy diví. Pěkná silnice. To je dobrý. Jako tohle by mohlo být třeba někde mezi Vysočinou a Jindřichovým Hradcem. Někde v té oblasti. Budeme křižovat železnici. Dobrá voda. Ikon. Radňov. By tam někde mohlo být.
Nemojov. Letky? Jako fakt tam nejde najet, jo. Tady je číslo silnice. To je super fakt. Pak se vrátíme, no. A vydáme se na druhé místo, druhým směrem. Kolikrát ještě? To nejde. Ježiši Kriste, pane, za co? Za co? No, tak to bude veselý. To znamená, že... Moment, co tam bylo za nápis? Teď už se musím chytat opravdu všeho. Hánův mlýn. Tak tohle je teda poslední kolo za všechny prachy. Dobrá voda od to nebude. Radňov a Nemojov. Radňov. A tam mi nesedí ta krajina. Jsou Radňovice, ne? Tady. Radňovice. Tam by seděla i ta železnice. Radňov. Tak půjdeme tam, kam jsem říkal na začátku. To znamená někam sem. Už jsme moc blízko. Hele, dobrá voda. Ano. Ano. To sedí. Jsme na 112. Jo. Je to Vysočina. Hurá. Tak ten odhad se nakonec moc nesplet. Bylo to opravdu... Tohle ještě Pelhřimovsko. Hurá, Zajíčkov, okres Pelhřimov. Aleluja. Povedlo se. Dobrá věc se podařila. Moc vám děkuju za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru a systém vás pak automaticky upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.